Zítra končí švédský pohár. Po debaklu 6-1, který dostali od našich Rusové, a po naší prohře s domácími Švédy 3-2 nás čekal zápas s Kanadou, která je kolébkou hokeje. Proto jsme se telefonicky spojili s naším trenérem Ivanem Hlinkou. Slyšíte nás? Kokoti, ještě tyhle, to hrajete opravdu jak polocný. Haló, slyšíte nás? Tady je Studio Sport Česká televize. Ano, tady Hlinka, dobrý večer. Dobrý večer, trenére, co se děje zrovna v družstvu? No právě chválím obránce, jak to zahráli se švédskýma útočníkama. Trenére, zítra hrajete s Kanadou. Čeho? Zítra hrajete s Kanadou. A ergo, to jsem ani nevěděl. No nic, nastoupíme s obvyklou taktikou. Můžete prozradit, s jakou taktikou? No, vymyslel to Standa, já ho podržel, klukům to sedí, zkrátka jde o to dát aspoň o jeden gól víc než soupeř. Snad vám to vyjde. Ještě by diváky zajímalo, co je pro vás největším překvapením poháru. No, vyplašili mě tři věci. Za první Švédi tady ve Štokholmu se cítí na ledě jako doma. Za druhý mě překvapilo, ale to asi všechny, kteří se točí kolem hokeje, s jakou jsem přijeli Rusáci. Jak to myslíte, trenére? No, protože Rusáci tady byli absolutně nejhorším manšaftem, takže po tomhle debaklu můžeme čekat letos horký léto. Proč myslíte horké léto? No, páč budou Ivani pálit hokejky. No, a za třetí, co mě tady zarazilo, už jsem kvůli tomu byl včera s prdnou Jerry, že nám tady hrajou nějak kratší hymnu. Samozřejmě, jak zápas s Kanadou dopadl, dnes už víme. Po první třetině jsme prohrávali o branku a vypadalo to škaredě, ale do druhé třetiny jsme nastupovali jako vyměnění. A skutečně, přišla 15. minuta druhé třetiny a hlavní rozhodčí si všiml, že místo Kaščáka se Ščerbanem na ledě střídali Järvele a Jalonen. I Hlinkovi bylo divné, že svým svěřencům nerozumí. Inu, Finové si spletli tréninkovou plochu a nastoupili na led Hali Globen. Zápas se později dohrál tak, jak má, a vyhráli jsme 8-7. Čím jsme obsadili druhou příčku za Švédskem. Mohlo být i zlato, co tomu bránilo, trenére? No hlavně obránci Švédů. A co si myslíte, že by přispělo k zásadnímu zlomu a naší výhře? No čertý, ale stříbro je super, si myslím, no. Hlavně to ukazuje, jak jdeme s hokejem nahoru. Jsme tady všichni jako jedna velká rodina, jo. Nějaký stresy nebo hlákání, řvaní, jak jsme to leta viděli u Tichonova, to u nás prostě neexistuje, jo. A pokud nám dobrá nálada vydrží, tak jakože asi jo, z mistrovství světa povezem zlatý placky my, no. Ivane, díky za rozhovor. Není za co, no. Ty vole, zrovna teď bude nějaký Ferda opuzovat z televize, ty vole. Udvořím ho jeď! Přihraj mu to! Nám se potám do